Ve druhé etáži Baťova mrakodrapu ve Zlíně se 5. února odehrávalo nejedno roztodivné představení. Rozhodní školáci tady nastoupili před odbornou porotu a jejím členům se snažili dokázat, že právě jejich učitel je ten nejlepší v širokém okolí. Hejtmanství hostilo 3. regionální kolo soutěže Zlatý Amos. Žáci i studenti bojovali nejrůznějšími formami, nechyběly ani verše. Postavou je sice malá, ale osobnost to vyrovná. Sympatická, přátelská. Do Zlína se sjeli nejoblíbenější učitelé ze Zlínského a Olomouckého kraje, jmenovitě Lucie Bednářová ze Slovanského gymnázia v Olomouci, Žaneta Bezděková ze základní školy Salvátor Valašské Meziříčí, Růžena Hlůšková z Kunovické školy Upálenice, Iveta Michalcová ze školy Znivnice a Adam Skovajsa z Uherskohradišťské obchodní akademie. V porotě, která nápadité prezentace hodnotila, zasedl i zakladatel a ředitel ankety Zlatý Amos Slávek Hrza. Já si myslím, že je strašně dobře, když se dozví veřejnost, že jsou učitelky a učitelé, kvůli kterým třeba děti rádi chodí do školy, kvůli kterým se třeba rádi učí ten, který předmět, že jsou prostě bezvadné učitelky, že jsou bezvadní kantoři. O tom, že děti nedají na některé své učitele dopustit, svědčí jednotlivá vystoupení, která odborníci hodnotí už 20 let. I v letošním roce bylo rozhodování velmi těžké. Zlínský a Olomoucký kraj nicméně už má jasno. Vítězem ankety se stala učitelka chemie a biologie Růžena Hlůšková ze základní školy Upálenice v Kunovicích. Její svěřenci připravili několik scének, porotce příjemně překvapili a nutno říct, že jsem tam i zaskočili. Takže ani u tohohle pokusu se bez té kyseliny neobejdeme. Ano. Já se snažím co nejvíc tady ty své obory přiblížit každodennímu životu a snažím se jim to zpestřovat. Takže hlavně pokusy různou praktickou činností, já nevím, děláme tam různé mikroskopování, pozorování, takže si myslím, že jim se to potom taky víc líbí a více do toho předmětu učí. Slova oblíbené pedagožky potvrdili i osmáci a jeden deváťák z Kunovic, Eliška Martincová, Martin Jurča a Radek Blahuš. Jak nás učí paní učitelka, tak v chemii určitě, že nikdy nevynechá pokus, když je možný, tak vždycky je nějaký pokus, takže to nás hodně baví a v biologii i pitváme a tak. Prostě paní učitelka je úžasná, to je jedna věc, ale kdyby předtím ještě proběhlo vlastně hlasování a kdyby v celé škole jsme uskutečnili a paní učitelka vlastně těmi hlasy absolutně převážila všechny učitele, takže tomu řekněte ještě něco, já nemluvím jenom já. Proč ji máte rádi teda? No, díky jejímu způsobu učení, její hodiny nás hrozně baví a to je asi tak všechno, co bych k tomu řekl. Růžena Hlůšková postoupila do semifinále a získala titul Zlatý Amos 2013. Většina vybraných zástupců byla letos ze Zlínského kraje. Ten se opravdu nemá za co stydět. Jihovýchod republiky je vynikající v maturitách i výsledcích testů na druhých stupních základních škol. Nikdy není dost příležitosti propagovat učitelské povolání a znovu tak nějak upozornit na to, že to školství je základem prosperity, jak kraje, tak i celé republiky, takže prostě stavět to od základu a na to se v minulosti někdy zapomínalo.